Tak, krásný večer, já tě vítám, krásný Tomáši. Večer. Vítám tě u našeho povídání o podnikání, úspěších, neúspěších a všim, co k tomu patří. V krátkosti bych tě ráda představila. Pan Tomáš Nutil je talent master a to znamená, že pomáhá lidem objevovat a žít jejich největší talent. A zároveň jim pomáhá najít, kde pramení jejich vlastní jedinečnost. Tuhle tu jedinečnost hledá se svými klienty tam, kde ji většina lidí nehledá, nebo kde ji hlavně vůbec nechce hledat a díky tomu ji právě nemůže najít. A jinak Tomášův původní obor jsou finance, u financí pořád z části ještě zůstává a jeho největší podnikatelský přešlap a zároveň největší životní poučení se týká budování vlastní poradenské firmy. Na Tomáše prozradím, že je mu 41 let a podniká už 20 let. Tomáši, s talenty, jak to je? Kdy ty jsi poprvé vlastně začal hledat svůj talent a zajímat se o tuhletu tematiku? Zásadní událost, co se týče hledání talentu, u mě nastala v roce 2010, kdy jsem se setkal s konceptem dynamiky bohatství. To je účinný koncept na objevení největšího talentu, který vyvinul Roger Hamilton, podnikatel, který žije na Bali a mentoruje podnikatele po celém světě. A já jsem si tehdy pomenoval ten svůj talent a díky tomu jsem se na něj mohl zaměřit a mohl jsem ho začít žít. Fajn, takže to si objevil svůj talent, začal se na to zaměřovat, ale ty teď vlastně koučuješ lidi. Kde si třeba tuhletu metodu začal ty používat na svoje klienty? Jak tomu došlo? Tak ještě než jsem ji začal používat na svoje klienty, tak nejdřív jsem to používal na sebe, potom jsem to používal na spolupracovníky ve firmě, na svoje společníky a zlom nastal v roce 2015, kdy jsem byl s manželkou na svatební cestě v Sikkimu na severu Indie a ke konci té měsíční svatební cesty už jsem asi nevěděl, co roupama. Jakože nuda na svatební cestě. A nevím, jestli bych to říkal jakoby nudou. Ono to nebylo, že bych se nějak vyhýbal manželce, určitě ne. Ale spíš... Manželka uvidí záznam, Tomáši, buď opatrný. Hele. Ale byli tam nějaký lidi, kteří nám poskytovali služby, byli to naši průvodci, byli to lidi, kteří nám pronajímali tam, kde jsme bydleli. A já jsem to využíval k různým rozhovorům. No a jak jsem zapálený do toho, co dělám, tak se to vždycky zvrhlo v to, že jsem je začal mentorovat. No a ocenili to, dokázal si pozvednout Indii, jejich podnikání, ale nějak výše, díky svým metodám. Tak já si z toho jakoby odnáším prostě ten dobrý pocit, ale každopádně to, co jsem s nima konzultoval, je vždycky, jak to udělat, aby oni žili ten svůj talent a vytvořili si kolem sebe takovej tým, který jim právě umožní dělat to, v čem vynikají. Jasně. Tomáši, pojďme se chvíli ještě vrátit k tomu, co ty jsi mi zmiňoval, že byl ten tvůj největší životní přešlap, ale ten se netýkal vlastně koučování, talentů, i když trochu možná ano, ale spíš těch financí a tvé poradenské společnosti. Mm-hmm. Jak to vlastně vzniklo? Mm-hmm. Tak protože já jsem si tehdy zvědomil, co je můj největší talent, takže když jsem zakládal poradenskou firmu, tak jsem si myslel, že mám hodně jasno v tom, co tam chci dělat a koho potřebuju. Takže já jsem měl jasnou vizi, že chci být mentor a coach ve své vlastní firmě. Která dělala finanční poradenství a prodávala finanční produkty. Přesně tak. A měl jsem jasno v tom, že potřebuju někoho na produkty a na provoz firmy. A opravdu prostě zanedlouho jsem našel společníky, který se každý z nich se ujal jedný z těchto rolí. No a v čem je zádrhel? To vypadá jako úspěšný příběh. No, já jsem byl z toho nadšený, myslel jsem si, že mám jasno. Ale pak, když jsme začali spolupracovat, tak já jsem měl představu, že se budeme bavit o vizi firmy, hodnotách firmy, o poslání té firmy, že uděláme nějaké nastavení na začátku. A tvoji kolegové chtěli jenom prodávat ty produkty? No, oni se o tom se mnou moc nechtěli bavit. Oni se na mě prostě tvářili a říkali, hele, co blbneš, jako když děláme ty finance, tak pojďme je dělat, co tady furt řešíš. Koukali na mě jak na blázna. No a jak to dopadlo, Tomáši? No, já jsem si uvědomoval, že právě tam potřebujeme i další aspekty v té firmě, že potřebujeme nějakého vizionáře, který vytvoří tu hodnotu té firmy. A vlastně ta situace byla taková, že to celé leželo na mě. Já jsem si uvědomoval, že potřebujeme někoho, kdo bude to prostě šířit, získávat spolupracovníky, že je tam třeba ten vizionář, že je tam třeba, aby se někdo postaral o čísla,
A bylo to pro mě jakoby v tu chvíli energeticky náročné tohle všechno pojmout. A jak to dopadlo? No, že jo, podíly už byly rozdělený ve firmě a já jsem najednou zjistil, že by to asi mělo být trochu jinak. Takže já jsem je začal přesvědčovat, aby jsme vzali dalšího společníka, kterýho jsem našel mezi mýma konzultantama, v něm jsem objevil tvůrčí talent a začal jsem je přesvědčovat, aby jsme ho vzali do firmy. A výsledek? No výsledek byl ten, že oni o tom nechtěli ani slyšet. Takže to nedopadlo, takže jsi z firmy odešel, nebo jak to... Ne, nakonec to dopadlo, ale půl roku jsem je přesvědčoval a nakonec jsme teda toho stratega vzali do firmy a díky tomu se firma dostala do flow. Takže jste začali víc vydělávat, sehnali jste správného člověka, ale jestli tomu dobře rozumím, ty v té firmě už nejseš. Nejsem. Krátkodobě to fungovalo výborně, nám se dokonce podařilo během 3 měsíců v této sestavě, kdy jsme vlastně ještě najali asistentku, která se nám starala o čísla, tak jsme dokázali zprostředkovat investice za 64 milionů korun, takže tam jsme zažili úžasný flow, ale ve firmě už nejsem. A důvod, co tě tam chybělo? Byly peníze, byly ty správní lidé, tak co chybělo? To bylo další poučení a to bylo to, že nestačí si poskládat ve firmě talenty tak, abych já tam mohl žít ten svůj talent, ale další věc, která je důležitá, aby tam byl společný záměr a aby ty lidi sdíleli stejnou vášeň. A to tam nebylo a proto to dlouhodobě nemohlo fungovat. Tak můžeme z toho udělat nějaké finální poučení, co je vlastně potřeba při budování firmy, aby to fungovalo, aby to byl vlastně celek, který posouvá tu firmu dál? Mhm. Tak to zásadní uvědomění je tam, že každá firma potřebuje mít 5 oblastí, 5 elementů. Jo. Myslíš 5 lidí, konkrétních lidí? Ne, 5 lidí. Těch lidí může být 8 a může být jenom 3. O tom to není. Ale je to o tom, že ať děláte jakýkoliv biznis, tak tam potřebujete mít 5 oblastí. Oblast číslo 1 byly 5 elementů. Element vody, to znamená, proč to děláte, hluboký proč. Potom element dřeva, potřebujete vytvořit nějakou hodnotu. Potom element plamene, potřebujete tu hodnotu nějak šířit. Potom element země, potřebujete to nějak udržovat, ten oheň, udržovat to v chodu, někoho, kdo se postará o operativu. A 5. element, element oceli, potřebujete někoho, kdo se postará o čísla, vyhodnocování, práci s databázema a podobně. Skvělý, Tomáši, já ti děkuju, tohle to je zase úplně nový pohled na budování týmu, budování firem a věřím, že v tom mnozí určitě mají rezervy. Já ti přeju hodně štěstí, ať tvoje firma teď už funguje, ať dokážeš poskládat tým určitě skvěle a těším se zase příště na viděnou. Děkuju. Děkuju moc.